Příští týden v úterý 31. ledna a ve středu 1. února proběhnou zápisy žáků do prvních tříd základních škol. Rodiče budou moci budoucí školáčky zapsat přímo v Třinci do celkem 7 českých a 2 polských základních škol. Mimo to proběhnou i zápisy do základních škol ve vesnických částech. V další reportáži se podíváme do vůbec nejmladší školy přímo ve městě, církevní základní školy, kde tento týden uspořádali Den otevřených dveří. Návštěvníci se můžou podívat do všech tříd, od 1. do 8. třídy probíhá normální vyučování. Pak se můžou podívat na koutek výtvarných prací dětí, z kroužku drhání, z výtvarné výchovy. Mohou se podívat na hrací koutek, který jsme zhotovili pro děti pro první stupeň. Děti si tam chodí o přestávkách hrát. Mohou se prostě poptat na různé věci v ředitelně uvedení školy. Asi největší počet rodičů se v Den otevřených dveří přišel podívat na prvňáčky. Rodiče sebou vzali často i mladší děti a sourozence školu navštěvujících žáků. Se máš dneska dobře, Vojto, že? Co ti to líbilo, když měl sestřičku ve škole? Jak se vám líbila hodina, na které jste teď byla? Líbila paní učitelka, je velice šikovná, příjemná a děti byly spokojené. Myslím, že probíhala v klidu ta hodina. Jste ráda, že děti chodí sem na tuto školu? Ano, já jsem velice spokojená. I s učiteli, i s kolektivem, který děti mají ve třídě. Líbí se mi tady. I dětem se líbí, chválí si celou školu. Bylo to skvělé, bylo to moc dobrý, no. Můžete nám prozradit, kdo chodí z vaší rodiny tady na tuto školu, nebo se chystá chodit? No, chodí netež, to znamená, já mám 2 neteže, obě 2 tady chodí do školy, 1 do 8, druhá snad do 5., do 4., tak nějak. Církevní škola funguje v areálu základní školy na Kaštonové teprve 1. rok. Škola vznikla po ukončení výuky v takzvaných křesťanských třídách na základní škole Slezská. Máme 119 dětí, v pololetí přijdou další 3 děti, o kterých vím. A těšíme se na prvňáčky, zveme 31. ledna a 1. února od 10 do 6 jsou zápisy na naší škole. No a jsme optimisté, věřím, že otevřeme třídu. Církevní základní školu navštěvují děti nejen z Třince, ale i ze vzdálenějších vesnických částí města. Máme připravený autobusek pro prvňáčky a vlastně vždycky na začátku školního roku se zjistí, odkud děti potřebují dojíždět a mikrobusek je sváží a zase odváží domů. No a pak je autobus, který vlastně vyjíždí z Oldřichovic, bere děti z Oldřichovic, Tyry, jede na kamionku na terasu přes Ližbice, Starý Třinec, pak je na tom kruhovém objezdu před první Polskou a končí na Sosně, takže si myslím, že není problém s tím dojížděním. Škola sice pracuje s dětmi v křesťanském duchu, jako učební osnovy tu ovšem probírají stejnou látku jako na státních školách. V tomto školním roce tu navíc působí v rámci hodin angličtiny americká učitelka Cindy Howard. Mám ráda jiné kultury. Byla jsem už v několika zemích a tam jsem poznala i přátelé z Česka. Ti mi řekli, ať to tu jdu zkusit, a tak učím přes 3 měsíce. Mám ráda tohle město, tyhle lidi. Hodiny anglické konverzace jsou to vlastně 2 hodiny týdně navíc pro 7. a 8. třídu a je výhoda v tom, že ji mají s rodilou mluvčí, s paní Cindy Howardovou z Iowy. Je to velmi příjemná, paní má krásný vztah s dětmi a opravdu se angličtina děti hodně zlepšila. Myslím, že i tady jsou úplně normální děti, tak jako v Americe. Chtějí si hrát, některé baví učení, jiné ne. Každému se ale líbí, když jsou hodiny zajímavé.